Ani Anička. To je hodný kluk. Tak. Vlna! Běž! Já! Hej, hodný lema. Hodný. Hej, dobře. Pojď! Ke mně, pojď! Já! Tak je hodný kluk. Výborně. Pašák, výborně. Ty jsi hodný, hodný pysik. Hodný. Tak je hodný kluk. Hodný kluk. Dobře. Limi, kdo jsi? Dobře. Sedni. Výborně. Tak je hodný, no, vidíš to. Běž volno, běž. Tak, hodný kluk, hodný pes. Hodný lemonek, hodný. A ty jsi šikovný, to je šikovný kluk. Lem! Pojď! Knoze! Pojď, Lemine, pojď. Pojď, Knoze. Tak, to je ono. Lem, lem. Tak, pašák. To je dobře. No, vidíš to. No jo, ty jsi jaký šikovný, to víš, jo. Taky se jí znáš, no vy jste parta, taková dobrá parta, no. Taková dobrá parta jste, no. Hodní kluci.